Ahoj, Tuš. Dobrý den, těší mě, ahoj. Ahoj. Těší mě. Ahoj, těší ahoj, ahoj, těší mě. Já bych se hned na úvod zeptala, jak bys si popsala mým teenagerům, čemu se věnuješ? Já se věnuji nádorové imunologii. Ve své výzkumné práci se snažím zjistit, jak lze aktivovat imunitní systém konkrétního pacienta v boji proti nádorovým buňkám. Těchto poznatků dlouhodobě využíváme ve vývoji nových léčebných směrů onkologických pacientů, které označujeme jako imunoterapie. Jsem výpočetní fyzik a chemik, trochu i teoretický, ale já preferuju to výpočetní. Dělám výzkum na pomezí informatiky a matematiky, který se zabývá topologickými a geometrickými otázkami ve výpočetní složitosti na matfizu a také tam učím. Nebo tam patří takzvaná teorie uzlů, která zkoumá to, jestli se nějaký uzel dá rozmotat. To motání uzlů, to jsem ještě pobrala, ale ten zbytek se přiznám ještě úplně ne. Pamatuju si, že kromě lítání jsem vždycky snil o tom, že budu mít možnost skládat hudbu, která bude roztancovávat lidi po celém světě, což se povedlo a jsem za to vděčnej. Jaký je tvůj vědecký gól? Já jsem vždycky chtěl být něco jako blázně vynálezce, jako ve Verneovkách a Bondovkách. Teďka jako bych chtěl dělat nějaké ty molekulární stroje a k tomu jsou dobré ty mikroskopy. Já jsem si myslela, že podobně jako moje maminka budu profesionálně zpívat, ale ta kariéra se následně ubírala jiným směrem. Také myslím, že na doporučení mojí maminky, která mi radila, se nevěnuje hudbě, že to je velká dřina. Tak jsem si vybrala vědeckou práci a to je podobná dřina. Tak třeba příště nám i zaspíváš. Proč jsi se rozhodl zůstat v České republice a neodejít třeba někam do zahraničí pracovat? On to byl asi víceméně přirozený vývoj s tím, že podmínky na práci, co tady mám velmi dobré. Ono se to nezdá, ale znám dobrá zahraniční pracoviště, kde těch studentů nemají tolik a samozřejmě mám taky naši zemi rád. Během zahraničních stáží jsem získala velké množství zkušeností, vědomostí, ale zejména se mi podařilo navázat velké množství kontaktů se zahraničními pracovišti, ale také se špičkovými vědeckými osobnostmi. A já si myslím, že právě díky těmto kontaktům a díky zázemí, které mám zde v Čechách, se nám daří dělat vědu na špičkové úrovni. A vlastně člověk je pořád v kontaktu s tím světem. Ano. Ceny neuron se předávají v den české státnosti. Kdo je pro tebe takovou tou inspirací? Třeba i z historie. Pro mě to například Karel IV., který měl českou zemi velmi rád a i vlastně národ ho miloval a přivedl spoustu výjimečných osobností, či to byly vědci nebo učitelé. To, co se mi líbí při pohledu do historie, je řada povahových vlastností, jako je odhodlanost dosáhnout velkých cílů, pracovitost a snaha dosáhnout nebo vykonat dobro pro českou společnost, o které se snažilo velké množství českých osobností. Pro mě konkrétně je to třeba Tomáš Baťa. A kdo to je pro tebe? Mně se hodně líbí husitství a potom ta postava Jana Husa. Je překvapivé, jak dalekosáhlé důsledky vlastně mělo to, že jenom mluvil o svých myšlenkách, že to vlastně způsobilo celou evropskou revoluci. Jaké vlastnosti by podle tebe měl mít správný lídr? Já při vedení svého týmu jsem poměrně autoritativní, ale zároveň uplatňuji styl lead by example. Tak jak to máš na matfizu ty? Já zatím nemám velkou skupinu. Když vedu doktorandy, tak se k ním snažím přistupovat velmi individuálně. A co se týče učení, tak je nejdůležitější příprava, ale zase mám taky trochu svoje limity v tom, že je snadno znervózním. Být lídr je občas složitý a občas musíš udělat pár kroků zpět, abys pak mohl změnit svět. Je to něco, do čeho bys ty šel? To je vlastně hlavní úkol, který teďka před sebou mám, se sestavit skupinu. Mám docela vzor svého školitele, který podle mě byl ideální v tom, že mi nechal prostor tehdy, když mě něco napadlo, abych to mohl rozvíjet, ale zároveň, když jsem se nějak zadrhl, tak pomohlo mi překonat nějaké nejistoty a tak. Já se zejména snažím mít příkladem a motivovat kolegy k tomu, aby je práce bavila a díky tomu dosahovali kvalitních výsledků. Tak bych chtěla jeden den být tvojí zaměstnankyní. No. Co pro tebe osobně cena neuron znamená? Já si toho ocení nesmírně vážím. Myslím, že tato cena pomůže zviditelnit výsledky naší práce a tak i zpřístupnit výsledky české vědy veřejnosti. Určitě je to dobrý pocit, jako nějaké ocenění, ale hlavní je, o tom uvažuji dost pragmaticky, jak mi to pomůže třeba dosáhnout nějakých těch cílů, jako sehnat dobré studenty, sehnat dobré granty a třeba se i jako seznámit s nějakými zajímavými lidmi. To mi třeba už přijde, že teďka se stalo. Samozřejmě si velmi vážím toho, že odborná komise si natolik vážila mé práce, že mě na cenu nominovala, ale kromě toho mě na tom neuronu přijde důležité to, že vůbec propaguje českou vědu jako takovou.